Tak děkuji za slovo. Já začnu přečtením jednoho citátu. Ten zní: Evropa se mění z křesťanského sekulárního prostoru v muslimskou zem. Ovšem většina vymírajících Evropanů si toho nevšímá a snaží se užít si posledních desetiletí blahobytu a svobody s nevysloveným heslem po nás, ať přijde potop. Tak jako v muslimských zemích, i v Evropě se již svolává z minaretu umešit k modlitbám a jakmile bude počet muslimů dostatečně silný k prosazení dalších požadavků islámu, budou jistě zavedeny do občanských průkazů kolonky náboženství, podle kterých budou hlídky muslimských policistů vědět, koho mohou nutit k praktikám islámu, neboť se hlásí k islámu, a koho budou moci ponižovat, protože je žid nebo křesťan. To je článek, který vyšel loni na iDnes. Já jsem ten citát vybral proto, protože podle mého názoru krásně vystihuje ten způsob, jakým se vlastně o muslimech v našich médiích mluví a jaké představy vlastně lidé, běžní lidé o muslimech mají. Když čteme články, které se věnují islámu, nebo když slyšíme různé politiky nebo osobnosti, jak se vyjadřují k muslimům nebo islámu, tak se velmi často vlastně opakují určitá klišé, která vlastně v představách většiny lidí v Čechách a v Evropě převládají. Jedním z takových oblíbených klišé a bodů je, že v současnosti dochází k určitému střetu civilizací. Že na jedné straně je tady křesťanská civilizace, která vyznává určité hodnoty, jako je svoboda, humanita, tolerance k jiným, respekt k druhým, demokracie a podobně. A na druhé straně je tady islámská civilizace, která vyznává úplně jiné hodnoty, jako násilí, dogmatismus, nesnášenlivost, fanatismus a tak dále. A protože tyto dvě civilizace žijí vedle sebe a protože obě dvě ty civilizace vyznávají úplně jiné hodnoty, tak tu dochází k neustálému střetu mezi těmito civilizacemi. To je jedna z takových častých tezí. Pak často můžeme slyšet o tom, že vlastně evropská civilizace je obklopena islámskými zeměmi, vlastně od Maroka, Tuniska, přes Alžírsko, Egypt, popřední východ. Že vlastně my jako křesťané v Evropě jsme v podstatě žijeme v takovém obklíčení muslimů. A aby toho nebylo málo, tak z toho islámského světa se do Evropy neustále valí další a další přistěhovalci, kteří se přichází, aby vlastně v Evropě šířili svoje islámské hodnoty a v momentě, kdy těch muslimů tady bude víc než nás, tak začnou zavádět šaríu, začnou nás nutit k přijímání islámu a nakonec zničí demokracii, svobodu a celou tu naši křesťanskou civilizaci. A zároveň, jak v Čechách, tak v celé Evropě vznikají různé politické organizace a skupiny, které vlastně hlásají to, že pokud chceme tu naši křesťanskou civilizaci zachránit, tak je nutné islám jako náboženství zakázat, všechny mešity zavřít a muslimy vyhnat, deportovat někam nejlépe na přední východ, ať si táhnou, odkud přišli, protože jinak tu naši civilizaci založenou na toleranci a respektu k druhým prostě nezachráníme. Čili to je takový ideologický konstrukt, který prosáknul do představ spousty lidí. Já když se snažím mluvit o islamismu, tak vždycky tak rád začínám určitou historií 20. století,
historii toho, jak jsem jak se sem vlastně muslimové dostali. Vlastně zajímavé je, že takový ten masivnější příliv muslimů, jako imigrantů, začal především po druhé světové válce. Někde k tomu začalo docházet už dřív, třeba ve Francii, tam se muslimové začali přicházet do Evropy už před druhou světovou válkou, v podstatě i před první světovou válkou. Ale takový ten masivní příliv do Evropy se odehrává především po té druhé světové válce. Protože vlastně v těch 50. 60. a ještě až do poloviny 70. let vlastně v Evropě a de facto v celém vyspělém světě dochází k velké ekonomické konjunktuře. Tehdejší ekonomika ve vyspělých zemích zažívala obrovský nárůst a byl tam silný hlad po pracovních silách. Vlastně zajímavé je, že v Evropě v těch 50. a 60. letech byla běžná míra nezaměstnanosti třeba kolem 2%. Někde dokonce třeba v západním Německu tam byla ještě nižší, tam po řadu let byla nezaměstnanost kolem 1%, takže ve vyspělém světě téměř neexistovala nezaměstnanost a naopak vlastně ten průmysl neustále postrádal, potřeboval nové a nové pracovní síly, které nebyly. A ty evropské státy to vlastně se to snažili řešit různým způsobem. Jedním z nich byl třeba to, že podporoval to, aby se do průmyslu více zapojovaly ženy, tedy především vdané ženy, protože vlastně do té doby bylo běžné, že v průmyslu pracovali ženy svobodné. V momentě, kdy se žena vdala, tak pracovala v domácnosti. Ale po druhé světové válce, vlastně jak v západní Evropě, tak ale vlastně i v těch východoevropských, i v těch režimech, které patří do sovětského bloku, tak státy začínají vlastně v masovější míře budovat třeba školní jídelny, družiny, školky a tak dále, aby vlastně těm ženám, aby uvolnili tu ženu pro průmysl, aby žena nemusela vlastně celý život, teda většinu času věnovat výchově dětem, aby mohli pracovat. To jsem teda teď odbočil trošku od tématu, ale zkrátka ty evropské země se snažily řešit akutní nedostatek pracovních sil, jednak teda podporu, aby se ženy zapojovaly do průmyslu, zároveň podporu mechanizace zemědělství, aby se uvolnilo co nejvíc pracovních sil zvenkova. A pak tu dochází k velké migraci, kdy třeba do vyspělých zemí, jako do Německa, Francie, přichází hodně lidí, především třeba z Itálie a Španělska po druhé světové válce, nebo z Jugoslávie, čili i v rámci té Evropy dochází k velké imigraci, ale ani to vlastně nestačilo a proto především ty západoevropské státy začaly aktivně rekrutovat dělníky, především ve svých koloniích anebo bývalých koloniích a závislých území. Čili takto ty státy si často za tímto účelem vytvářely vlastní státní agentury, které opravdu cíleně vyhledávaly dělníky pro evropský průmysl. Takto třeba Británie rekrutovala dělníky v Indii, do Francie začaly stěhovat, nebo Francie začala hledat vlastně dělníky hodně v Tunisku, Alžírsku. Německo začalo vlastně hledat pracovní sílu v Turecku a tak dále. Čili vlastně ty první kroky k tomu přílivu imigrantů z těch rozvojových zemí a často právě těch muslimských zemí učinili cíleně právě ty evropské země a to z ekonomických důvodů. A samozřejmě v podstatě jediným důvodem, hlavním důvodem, proč ty muslimové pak od té doby přichází do Evropy, jsou samozřejmě ekonomické důvody, protože jdou prostě, snaží se uniknout bídě, to je jasné. Je zajímavé, že vlastně v poválečném období, kdy vlastně Evropa začala největší příliv těch muslimů, tak tehdy žádné velké konflikty mezi tím původním obyvatelstvem a těmi imigranty vlastně nebyly.
vlastně ty nově vznikající komunity těch cizinců, muslimů a jiných etnik spolu koexistovaly poměrně dobře. A vlastně ten multikulturalismus, který dneska se používá výhradně jako nadávka, zprostý z toho v podstatě, tak tehdy vlastně bez větších problémů fungoval. Ale kdy došlo k tomu přelomu, tak to byla vlastně zhruba polovina 70. let, kdy došlo vlastně v celém světě k ekonomické krizi. A od této doby se ve vyspělých zemích zhoršuje ekonomická situace. Narůstá nezaměstnanost, otevírají se nůžky mezi chudými a bohatými lidmi. A právě zhruba od této doby, od těch 70. let, najednou na tom pracovním trhu, kde do té doby byl strašný nedostatek pracovních sil a každý migrant byl vlastně vítán jako nová pracovní síla, která je nezbytně zapotřebí, tak najednou od těch 70. let ti imigranté se stávají něčím nežádoucím. V pohledu vlastně běžných Evropanů, ti migranti jsou ti, kteří nám berou práci, které my i tak máme málo. A proto se tam začíná objevovat určité konflikty, určité vzájemné prostě probíhá, dochází k určitému konfliktu. Je vlastně zajímavý, že ti muslimové v těch zemích, kde teda je hodně těch migrantů muslimských, tak ti muslimové jsou často na jedné straně obviňováni z toho, že berou nám Evropanům práci, ale současně bývají také obviňováni z toho, že zneužívají sociální stát, že jsou líní, že jsou nepřizpůsobiví a tak dále. Protože míra nezaměstnanosti, která v té poválečné éře se pohybovala třeba kolem 2%, tak postupně narostla na současných třeba 10%, někde i víc. A mnoho lidí tady poukazuje na to, že mezi těmi nezaměstnanými lidmi na té Francii, v Německu a v dalších zemích, že vlastně je strašně moc, neúměrně vysoký počet právě těch muslimských přistěhovalců a jejich potomků. A proto to často bývají muslimové, kteří jsou kolektivně obviňováni z toho, že nechtějí pracovat, že prostě jsou vinni za vandalismus, za drogové mafie. A vlastně je zajímavé, že těm muslimům v řadě těch zemí se vyčítá nebo jsou obviňováni velmi podobným způsobem, jako třeba u nás Romové. Podle mě ten konflikt, to, že prostě muslimové a původní obyvatelé, původní Evropané se příliš nemají rádi, když to zjednoduším, a to jsme stále větší míře, tak tenhle ten konflikt, ta rivalita má podle mého názoru ekonomickou příčinu. A vlastně ta nespokojenost lidí, která v poslední době v souvislosti se zhoršováním té ekonomické situaci, tak která narůstá, se vlastně projevuje v té politické sféře tím, že mezi původními Evropany velmi narůstají sympatie ke různým xenofobním hnutím a politickým stranám, který se vlastně vůči těm migrantům a zejména právě vůči muslimům ostře vymezují. Tyto radikálně pravicové strany, jakými je třeba Národní fronta ve Francii, tak se snaží vlastně bojovat třeba proti zakazovat třeba muslimům používání náboženských symbolů. Různým způsobem je jakoby diskriminovat a znemožňovat jim, aby veřejně ukazovali, projevovali svou víru a své názory.
Podle mého názoru ty strany, jako třeba ten Národní front ve Francii, která před několika lety například schválila zákon, který zakazuje muslimům, aby třeba ve školách nebo ve veřejných institucích nosili jakékoliv náboženské symboly. Tak podle mě tyto strany mají zájem na tom, aby se ten konflikt mezi muslimy a původním obyvatelstvem stále vyhrocoval. Protože oni si říkají, jo, prostě zakážeme těm muslimům nosit čátky nebo nosit turbany a tak dále. Oni budou naštvaní, začnou dělat třeba nějaké akce a my si pak, no, a my budeme moci poukázat na to, jak podívejte, jak oni jsou nepřizpůsobiví, tím pádem je nutné, abychom zavedli ještě přísnější opatření proti nim. Vlastně zajímavé je, že k těm xenofobním názorům se v poslední době přesouvají i řada mainstreamových stran, i tím, že vlastně mainstreamové strany v Evropě často nemají příliš co nabídnout, tak ta xenofobie nebo rasismus bývá často tématem, který těm stranám umožňuje, aby znovu získali nějakou přízeň. Jo, čili je to vidět třeba na UKIPu, čili že k těm xenofobním názorům se často hlásí i konzervativní strany, které do té doby třeba byly se považovali za umírněné. No a zatímco tedy ty původní Evropané podporují ve stále větší míře ty radikálně pravicové strany, tak zase mezi muslimy zase stoupá obliba právě toho politického islámu, neboli různých islamistických názorových proudů. Tady bych se jenom zastavil to, co je to vlastně islamismus, protože to je taky zajímavé, že vlastně v českých médiích a v českém prostředí mnoho lidí zaměňuje pojmy muslim a islamista. Považuje to za synonymu. Přitom je to stejně absurdní, jako kdybychom zaměňovali slovo Čech a konzervativec. A považovali to za stejný pojmy, které mají stejný význam. Islamismus je určitý myšlenkový směr. Vlastně politická hnutí a politické strany, které se hlásí k islamismu a které vlastně třeba v islámských zemích hodně dominují té politické scéně, tak je zajímavé, že vlastně tyhle ty strany představují široké spektrum toho na té politické scéně. Že mezi stranami, které se hlásí k islamismu, můžeme najít strany, které vyznávají ideje socialismu, nebo strany, které mají blízko ke konzervativismu, a můžeme tam najít i strany, které se blíží k v podstatě fašismu, nebo jsou to velmi xenofobní strany. Ale to, co mají vlastně všechny ty strany společné v té ideologii, takovou základní ideu, kterou vyznávají, je teze, že příčinou vlastně bídy a úklaku a příčinou skaženosti té společnosti, ve které žijeme, je to, že jsme vlastně opustili ty původní islámské hodnoty. Tím, že jsme opustili ty původní islámské hodnoty, tak důsledkem tedy je, že musíme žít v útlaku, v bídě a tak dále. A jako recept vlastně tyto strany přinášejí vlastně návrat těm původním islámským hodnotám a tradicím. Čili tím, že znovu vlastně přijmeme ty původní islámské hodnoty, tak dojde vlastně k jakémusi obrození té společnosti a všechny ty současné problémy díky tomu budeme schopni překonat.
Čili to je zhruba taková ta základní myšlenka, kterou všechny ty strany vyznávají, akorát, že je tedy velice různým způsobem interpretují. Vlastně ten islamistický názorový proud se v islámském světě začíná hodně rozvíjet především od 70. let a zajímavé je, že právě začíná pronikat i do té Evropy. Právě v té Evropě, kde ty muslimové jsou často považováni za obyvatele druhé kategorie, tak právě proto vlastně tam ty různé islamistické ideje zapouštějí kořeny. Vždycky ten islamismus, to je vlastně taky důležitá věc, že ty islamistické teorie často jsou vlastně takovými protestními ideemi. Čili ty islamistické hnutí vlastně často do určité míry vyplňují to politické vákuum, které existuje díky tomu, že vlastně zde nejsou žádné skutečné levicové strany. No, čili to byla taková vsuvka, co je zhruba ten islamismus. Ale co je dále důležité, tak ti muslimové v Evropě vlastně nejsou obviňováni pouze z toho, že berou lidem práci a že jsou nepřizpůsobiví a že zneužívají sociální stát a tak dále. Ale pak je tu ještě druhá důležitá příčina, proč jsou muslimové tolik napadáni. Zajímavé je, že na území muslimských zemí se nachází obrovské množství ropy a zemního plynu. Vlastně země jako Saudská Arábie, Irák, Irán, Libie, ale třeba i Turkmenistán a další země, tak jsou vlastně hlavní producenti ropy a díky tomu ty islámské země představují velice důležité strategické území. A z tohoto důvodu vlastně většina velkých třeba vojenských konfliktů, které se v poslední době vedla, tak probíhala právě na území muslimských zemí. Když vezmeme třeba válku v Afghánistánu, vlastně ať už rusko-afgánskou, tak později americko-afgánskou, nebo iránsko-irácký konflikt, později tři války v Iráku vlastně, válka v Perském zálivu, napadení Iráku za Bushovy vlády a současné tažení proti islámskému státu, nebo intervence v Líbii či ve Středoafrické republice a podobně, tak vlastně všechny tyto konflikty probíhaly na území muslimských zemí. A když 11. září 2001 došlo k teroristickým útokům na dvojčata v New Yorku, tak zhruba od této doby se v médiích nastává takový zvrat. Začíná se mluvit o válce proti terorismu a zhruba od této doby můžeme vidět, že v médiích neustále přibývá informací o tom, že se v různých částech světa a v Evropě a v Americe, že dochází k různým teroristickým útokům. A v podstatě o muslimech se běžný obyvatel nikdy nedočte v jiný souvislosti, než s nějakým teroristickým nebo džihadistickým útokem. Čili z tohoto důvodu, že vlastně většina obyvatel vždycky, když čte něco o muslimech nebo islámských zemích, tak je to vždycky o tom, že někdo někde spáchá nějaký teroristický útok. Tak v očích těch lidí vzniká taková absurdní představa, že vlastně v podstatě každý muslim je potenciální terorista a že všichni muslimové jsou islamisté a všichni islamisté jsou teroristé a proto se jich musíme obávat. Předpokládat, že toto tažení těch médií proti muslimům do značné míry právě souvisí i s tou zahraničně politickou, i s tou zahraniční politikou těch velmocí, protože vlastně to jednostranná, je vlastně je docela zajímavá otázka, jestli tady to jednostranná,
bych to řekl, je tady ta mediální kampaň, je, do jaké míry je to vědomá snaha pěstovat v té společnosti protiislámské názory a do jaké míry je to spíš odrazem přesvědčení těch novinářů a lidí, kteří vlastně do těch novin píší, ale každopádně tady ty, tento způsob, tento způsob, jakým způsobem média vlastně o muslimech mluví, velmi dobře hraje do karet i těm západním velmocím prosazování vlastní mocenské politiky. Muslimové tedy představují vlastně takového ideálního ideologického nepřítele. Na jedné straně lze obvinovat z toho, že nám berou práci, pak, že jsou nepřizpůsobiví, že jsou agresivní, že zneužívají sociální stát, a pak je možné je obvinovat i z toho, že jsou vlastně nebezpeční, že to jsou dogmatici, fanatici, kteří chtějí zničit naší civilizaci, a proto je nutné se s nimi nějak rázně vypořádat. A proto ta xenofobie a protiislámské nálady jsou vlastně velice nebezpečným fenoménem, na kterých se i sjednocují jednotlivé třeba ty radikálně pravicové strany, jo, které vlastně dříve třeba byly hodně antisemitské, ale postupně začínají chápat to, že prostě hlásat antisemitismus v dnešní době není zrovna moc politicky chytré, protože antisemitismus nemá v současné Evropě příliš, jako nemá tu žádnou jaksi základnu, žádné to podhoubí. Když to antiislamismus, jako antiislamské názory jsou vlastně velice, jaksi velice rezonují v té společnosti. Čili je tu zajímavé, že různé radikálně pravicové strany napříč Evropou, které třeba jinak jsou velmi, jinak jsou hodně rozdílné, tak se začínají sjednocovat na tom tématu, že je nutné bránit Evropu před islámskou hrozbou. No, a aby bylo možné tomu, vlastně tomu to nebezpečí ze strany té radikální pravice čelit, tak je prostě nutné přijít s nějakou politickou alternativou, která by sjednocovala jak muslimy, tak křesťany a nasměrovala by vlastně ten, tu nespokojenost, která v té společnosti dneska je a která má velmi často právě ekonomické příčiny. Tak je potřeba, aby to vzniklo hnutí, které jak muslimy, tak ty Evropany sjednotí proti skutečnému nepříteli, především tedy proti nadnárodním korporacím, finančnímu kapitálu a finančním skupinám a tak dále. Určitou nadějí pro nás může být to, že proti těm xenofobním skupinám, jako třeba Pegida nebo Národní fronta a tak dále, tak můžeme vidět, že tu existují, že je i mnoho lidí, kterým ta xenofobie vadí a kteří se proti tomu stavějí. Čili když třeba Pegida v Německu organizovala demonstrace, na který přišlo třeba 25 tisíc lidí, tak vlastně antifašisté a lidé odkurci té Pegidy dokázali vlastně svolat demonstrace proti Pegidě, které byly ještě početnější. A nebo je zajímavé, když vlastně došlo ve Francii k útoku proti redakci Charlie Hebdo, tak došlo k velkým demonstracím proti těm teroristům, kterých se ale velmi v hojném počtu účastnili i muslimové. Tehdy takovým jedním velmi známým heslem se stalo ne naším jménem. Jako to není útok muslimů, to je útok prostě extremistů, kteří představují zcela marginální skupinu v islámské společnosti. Čili to je zhruba všechno teďka. Dám prostor vám. Děkuji.